Zkoušel jsem rozeznat moudrost a hloupost a bláznost lidí. I to byla jen honba za marností. Kolik je moudrosti, tolik je zá. A vědění přináší jen smutek a bolest. Máme problém. Nemohu ho připoutat ke vzpomínkám. Je tam příliš velké trauma. Odmítá sérum. Stahuje se. Desmond, musíte se uvolnit. Zkusím ho stabilizovat. Soustřeďte se. Poslouchejte můj hlas. To, co vidíte, není skutečné. Jen obraz minulosti. Nemůže vám ublížit. Zatraceně, nefunguje to. Dopřejte mu chvilku, slečno Stilmanová, on se vzpamatuje. Poprvé to nikdy není jednoduché. Ztrácíme ho. To nestačí, slečno Stilmanová. Musíme ho z toho dostat ven. Hned. Dobrá, Desmonde. Zkusíme vás teď dostat z toho. Jste v pořádku? Říkal jsem vám, že bude v pořádku. Parchanti! Teď ne. Právě jsme vám zachránili život. Zachránili mi život? Unesli jste mě? Dali do té věci? Animus. To je Animus. Vždyť já vás ani neznám. Proč jste mi to udělali? Máte informace, které potřebujeme, pane Milesi. Informace? Já jsem barman pro Kristovy rány. Co po mně chcete? Naučit se, jak namíchat martiny? My víme, kdo jste. Čím jste? Nevím, o čem to mluvíte. Nehrajte si na hlupáka. Na to není čas. Jste zabiják. A ať už si to uvědomujete nebo ne, máte něco, co chce můj zaměstnavatel. Máte to v hlavě. Ale já nejsem zabiják. Už ne. Ale ano, máte to v záznamu. Jakýsi útěk. Naštěstí pro nás. Co ode mě chcete? Abyste udělal, co se vám řekne. Animus nám umožní nalézt to, co potřebujeme. Jakmile to budeme mít, můžete jít. Já se tam nevrátím. Tak vyvoláme koma a budeme pokračovat ve své práci. Až skončíme, necháme vás zemřít. Abych pravdu řekl, jediný důvod, proč jste ještě stále při vědomí, je, že nám to šetří práci. Jste šílení? Tak co si vyberete, pane Milesi? Žít nebo zemřít? Lehněte si. Moudré rozhodnutí. Páni, kde to jsem? Jste v Animu. Což je? Projektor, který v třírozměrném prostoru vykresluje genetické vzpomínky. Genetické vzpomínky? Zdá se, že budeme potřebovat malou instruktáž. Ano, dobrá, začneme od začátku. Co jsou to vzpomínky, pane Milesi? Je to soubor minulých událostí. Specifických vzhledem ke svému nositeli. Ano, samozřejmě. Co kdybych tvrdil, že lidské tělo neobsahuje pouze vědomí individua, ale také vzpomínky jeho předků? Genetická paměť, chcete-li. Migrace, hibernace, reprodukce. Jak zvířata vědí, proč a kam jít? Co dělat? To je prostě přirozený instinkt. Nyní slovíčkaříte, pane Milesi. Ať už to nazveme jakkoliv, je faktem, že zvířata disponují znalostmi, které nejsou založeny na získané zkušenosti. Strávil jsem posledních 30 let tím, abych pochopil proč. Objevil jsem něco fascinujícího. Naše DNA funguje jako archiv. Neobsahuje pouze genetické instrukce pocházející z předchozích generací, ale také vzpomínky. Vzpomínky našich předků. A Animus vám umožňuje dekodovat a luštit tyto soubory DNA. Přesně tak. Ale je v tom háček. Snažíme se získat přístup ke specifické vzpomínce.
Na neštěstí, když se o to pokusíme a otevřeme ji, vaše mysl se stáhne. Postrádáte odhodlání vstoupit do svého předchůdce. Přesně to se stalo. Byl jste vypuzen ze vzpomínek cíle a ustoupil do stabilnějšího stavu. Proč? Vaše podvědomí vzdoruje. Podobné reakce vykázali pacienti v hypnóze vyvolávající traumatické zážitky. Prostě do specifické vzpomínky nedokážou vstoupit. Musí přijít odjinud. A i pak to může být problém. Co s tím? Nalezneme vzpomínku, se kterou se synchronizujete. Budeme pokračovat dál. Musíte si zvyknout. Bylo to nejblíž, co jsme se dostali. Tam začneme. Nahrávám úvodní program. Upozornění. Tok dat nestabilní. Pokouším se obnovit synchronizaci. Zdravím subjekt 17. Tato úvodní část vám pomůže lépe se adaptovat a aklimatizovat na ovládání Enimu. Za chvíli budou následovat instrukce. Ukazatel synchronizace ukazuje stupeň synchronizace se vzpomínkami předka. Pokud při synchronizaci zcela selžete, Enimus obnoví poslední synchronizovanou pozici. Jste nebezpečně blízko desynchronizaci. Při obnovení stability systému postupujte podle instrukcí. Enimus používá speciální systém, aby ovládal akce vašeho předka. Nahrávám subprocesy, abych ověřil vaši tělesnou adaptaci na Enimus. Začneme zkoumat výchozí akce vstupů. Při vzpřímeném postoji použijte ke sledování prostředí tlačítko hlava. Dobře. Pomocí prázdné ruky projděte mezi nosiči, aniž byste je donutili cokoliv upustit. Pokračujte ke značce, aby pokračoval synchronizační proces. Dobrá práce. Enimus rozlišuje mezi dvěma fundamentálními akcemi. Nápadný a nenápadný stav. Akce v nenápadném stavu jsou sociálně přijatelné. Akce v nápadném stavu jsou více akční. Podržte stisknuté tlačítko nápadného stavu. Vrchní displej změní kontext ovládacích impulzů. Výborně. V synchronizačním profilu budeme pokračovat otestováním několika akcí vysokého profilu. Popadněte a hoďte tuto postavu na značku pomocí tlačítka prázdné ruky vysokého profilu. Dobře. Použijete-li ve vysokém profilu tlačítko nohou, začnete sprintovat. Sprintem utečete vojákům nebo dohoníte prchající cíl. Ale snažte se do nikoho nevrazit. Mohli byste ztratit rovnováhu a upadnout. Sprintujte a dosáhněte značky dříve než onen muž. Dobrá práce. Enimus poskytuje i další důležité informace. Ikona sociálního statutu informuje o sociálním statutu. Různé stavy vysvětlíme později. Tato ikona se zobrazí, když se na vás voják dívá. Žlutá barva znamená, že nic netuší, nebo je podezřívavý. Abychom ilustrovali změnu stavu bdělosti, přiblížíte se k vojákovi, abyste ho zabili. Nejprve se zaměřte na cíl. Nyní vyberte skrytou čepel.
S vybranou čepelí dojděte k vojákovi a zabijte ho pomocí tlačítka s ozbrojenou rukou. Zatraceně. Kde je ten neznaboh, který za to všechno může? Mrtvé tělo upozornilo vojáka. Jeho stav ostražitosti změnilo na informovaný, což reprezentuje červený indikátor agresivní akce nebo sociálně nepřijatelné chování v nepravý čas. Pravděpodobně vyvolá ozbrojenou odpověď. Vyprovokujte vojáka. Všimněte si, jak se ikona sociálního stavu změní na ikonu odhalení. Použijte žebřík a zkuste zmizet z dohledu. Výborně. Zmizeli jste z dohledu. Nyní běžte do zahrady na střeše a ukryjte se před vojákem. Dobře. Sociální stav ukazuje, že jste se ukryli, ale voják vás stále hledá. Počkejte, dokud se sociální status opět nezmění. Tohle nemá cenu. Dobrá práce. Voják ztratil stopu. Jste opět anonymní a můžete opustit úkryt. Výborně. Ve stavu anonymity se zvýší synchronizace a vaše práce zabijáka se usnadní. Jsou různá místa, kde se můžete ukrýt. Musíte se ale nejdříve ztratit z dohledu. A poté se někde ukrýt. Budeme pokračovat v maskování. Přitom pasivně použijete své nohy. Můžete napodobit učence a nepovšimnuti projít kolem stráží. Dojděte tak ke značce za vojáky. Dobře. Nyní jste plně synchronizováni a disponujete novou schopností. Je označována jako orlí zrak, šestý smysl, a pomáhala vašemu předkovi odhadnout záměry okolních lidí. Dobrá práce. Nezapomeňte, že orlí zrak máte k dispozici pouze ve stavu úplné synchronizace. Budete-li se řídit kodexem zabijáků, způsobem života svého předka, synchronizujete se lépe. Kodex tvoří tři zásady. První. Nikdy neubližovat nevinné osobě. Druhá. Diskrétnost především. Třetí. Nesmíš zkompromitovat bratrstvo. Pokud začnete ztrácet synchronizaci, opakujte klíčové momenty života svého předka nebo dodržujte věrnost kodexu. Úspěšně jste absolvovali úvodní část. Nyní nahrajeme nejstabilnější paměťový blok. Počkej, musí být jiný způsob. Tenhle umírat nemusí. Vynikající zabití. Štěstěna si oblíbila tvojí čepel. Ne štěstěna, Dívejte se a třeba se něco naučíte. V skutku. Naučí tě znectít vše, co nás mistr učil. A jak bys to udělal ty? Nepřitahoval bych k nám pozornost. Nevzal bych život nevinného. Dodržoval bych zásady bratrstva. Nic není pravda, vše je dovoleno.
Je třeba ta slova správně chápat. Nezáleží na tom, jak... Ale to není naše jen, aby byl splněn. Budu tě dál sledovat. Vyvaruj se toho, abys nás víc znectil. Jaké je naše poslání? Můj bratr mi nic neřekl, jenže bych se měl cítit poctěn, že jsem byl pozván. Pán věří, že templáři našli něco pod Chrámovou horou. Poklad? To já nevím. Důležité je jen to, co mistr za důležité považuje. Jinak by mě nepožádal, abych tu věc získal. Tady. To musí být Archa. Archa? Archa úmluvy? Nebuď pošetilý. Nic takového není. Je to jen příběh. Co to tedy je? Ticho. Někdo jde. Před svítáním musíme být pryč. Čím dříve to budeme mít, tím dříve se můžeme věnovat těm šakalům v Masyafu. Robert de Sable. Jeho život patří mně. Ne, máme získat poklad a s Robertem to vyřídit jen tehdy, bude-li to nezbytně nutné. Stojí mezi námi a tou věcí, je to nutné. Diskrétnost, Altair. Myslíš zbabělost? Ten muž je naším největším nepřítelem a my máme šanci se ho zbavit. Už si porušil dvě pravidla bratrstva. Nyní se chystáš porušit třetí. Nesmíš bratrstvo kompromitovat. Jsem tvůj nadřízený, postavením i umem. Neměl bys zpochybňovat mé rozhodnutí. Zadržte templáři, nejste tu sami. No to vysvětluje ztraceného muže. A co tu chcete? Krev. Nevíš, do čeho ses zapletl, zabijáku. Ušetřím tě jen proto, abys mohl svému pánovi doručit vzkaz. Svatá země je pro něj ztracena. Měl by utéct, dokud může. Zůstaňte a všichni zemřete. Muži, do zbraně! Pobijte ty zabijáky! Přeskakuji část paměti k nejaktuálnější vzpomínce. Altaire, vrátil ses. Raufe. Rád tě vidím živého a zdravého. Hádám, že tvá mise zaznamenala úspěch. Je mistr ve své věži? Ano, ano, zahrabán v knihách jako vždycky. Ale jistě tě očekává. Díky, bratře. Mír a pokoj s tebou, Altaire. I s tebou. Ah! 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 Ah!
To znovu nedělal. Neuteč, on někoho zabil! Ten muž právě někoho zabil! Tady tvá život zrána, konč právě někoho zabil! Sem! Měl bych najít stráž, než někoho zabije. Dostaň se do své píchy!
proč bojují. Konečně se vrací. Abasi, kde jsou ostatní? Jel jsi napřed, abys byl první? Vím, že se nerad dělíš o slávu. Mlčení je jinou formou souhlasu. Nemáš na práci nic lepšího? Přináším zprávu od pána. Čeká na tebe v knihovně. Raději si pospěš. Jistě se už nemůžeš dočkat, abys mu olízal podrážky bot. Ještě slovo a nadsputi čepal do chrstánu. Na to budeme mít dost času později, bratře. Daj. Je to pro mě čest. Mistr čeká uvnitř. Altaire. Mistře. Pojď dál. Pověz mi o své misi. Věřím, že získal templářský poklad. Vyskytly se obtíže, pane. Robert de Sable nebyl sám. Copak naše práce někdy probíhá podle očekávání, to naše schopnost se přizpůsobit nás dostala tam, kde jsme. Tentokrát to nestačilo. Jak to myslíš? Zklamal jsem tě. Poklad? Je ztracen. A Robert? Unikl. Pošlu tebe, svého nejlepšího muže, na misi důležitější než cokoliv jiného. A ty se vrátíš s prázdnýma rukama a s omluvou. Já... Mlč! Už ani slovo! Toto jsem neočekával. Musíme vypravit další skupinu. Přísahám, že ho najdu. Půjdu a... Ne! Ty nepůjdeš nikam. Už jsi udělal dost. Kde jsou Malik a Kadar? Mrtví. Ne. Nejsou mrtví. Maliku! Ještě jsem naživu! A tvůj bratr? Mrtev. Kvůli tobě! Robert mě vyhodil z místnosti. Nemohl jsem se vrátit. Nemohl jsem nic udělat. Protože jsi neposlechl mé varování. Nic z toho se nemuselo stát. A můj bratr. Můj bratr by stále byl naživu. Tvá arogance nás dnes málem stála vítězství. Málem? Mám, co tvůj oblíbenec nedokázal získat. Tady. Vem si to. I když se zdá, že jsem sebou přivezl víc než jejich poklad. Pane! Útočí na nás nepřítel. Robert de Sable oblehl masyavskou vesnici. Touží po bitvě? Dobrá, neodmítám ho. Jdi, informuj ostatní. Pevnost musí být připravena. A co se týče tebe, Altaire, naše diskuse musí počkat. Musí se vypravit do vesnice, zničit nájezdníky, vypudit je z našich domovů. Tak se stane. Rychlé převíjení paměti k nejaktuálnější vzpomínce. Altaire, je dobře, že jsi tady. Potřebujeme pomoc. Co se stalo? Templáři. Zaútočili na vesnici. Většina našich lidí dokázala uprchnout. Většina, ale ne všichni. Co mám udělat? Vyruš templáře. Zaměstnej je, dokud neutečou i ti zbylí. Jak si přeješ?
Je to zabiják, pohane! Tady zemřeš! Nemůžeš utíkat rád! Zatrač, nemůžeš utíkat věčně! Já tě dožeru. Ten muž mě chce zabít. Já tě zabiju. Přerušte boj a vraťte se do Masyafu! Al-Mualim to přikazuje! Rychlé převíjení paměti k nejaktuálnější vzpomínce. Altaire, pojď! Al-Mualim s námi ještě neskončil. Kam jdeme? Nahoru! Chystáme pro naše hosty překvapení. Prostě dělej to, co já. Brzy to pochopíš. Zatracený blázen, musel mu přeskočit. Postav se na tu plošinu, Altaire. Heretici! Vraťte nám to, co jste nám ukradli! Nemáš na to žádný nárok, Roberte! Klidte se odsud, nebo vaše řady prořídnou ještě víc! Hraješ nebezpečnou hru. Ujišťuj tě, že to žádná hra není. Budiš. Přiveďte rukojmí. Vaše vesnice je v troskách a vaše zásoby nejsou nekonečné. Jak dlouho to potrvá, než se vaše pevnost hroutí zevnitř? Jakou disciplínu si podrží tví muži, až dojde jídlo a voda? Mí muži se nebojí smrti, Roberte. Vítají jí a s ní odměnu, které se jim dostane. Dobře, dostane se jim jí po libosti. Za mnou a žádné zaváhání. Ukažte tomu bláznivému rytíři, co je to nemý strach! Do náruče boží! Moje noha! Ticho, nebo nás templáři uslyší. Zůstanu tady s ním. Pokračuj bez nás. Ty provazy tě dostanou na místo, kde chystáme vás. Jdi a udeř! Smrt našim nepřátelům.
Moje noha! Ticho, nebo nás templáři uslyší. Zůstanu tady s ním. Pokračuj bez nás. Ty provazy tě dostanou na místo, kde chystáme past. Jdi a udeř. Smrt našim nepřátelům. Když jsme bojovali s Robertem, vedl jsi dobře. Jeho moc je zlomena. Nějakou dobu od něj bude pokoj. Pověz mi, víš, proč jsi uspěl? Poslouchal jsi. Kdybys poslechl tam v Šalamounově chrámu, Altaire, nic z toho všeho by se nestalo. Dělal jsem, co mi bylo nakázáno. Ne, dělal jsi, co jsi chtěl. Malik mi pověděl o tvé aroganci. Odmítl si naše způsoby. Co to děláš? Jsou tu pravidla. Když nebudeme dodržovat kodex, nejsme ničím. 3 jednoduchá pravidla, na které zapomínáš. Připomenu ti je. Za prvé a především. Neposkvrníš čepel. Krví nevinného. Já vím. A drž jazyk za zuby, dokud ti nedovolím promluvit. Když tak dobře znáš pravidla, proč jsi v chrámu zabil toho starce? Byl nevinný. Neměl zemřít. Tvá nesoudnost nezná mezí. Zpituj své srdce, synu, nebo přísahám ti je vyrvu z těla vlastníma rukama. Druhý zákon je ten, který nám dává sílu. Zůstaň skryt všem zrakům. Ať si tě lidé nikdy nevšimnou, buď jedním z davu. Pamatuješ? Podle toho, co jsem slyšel, přitahuješ pozornost a prozradíš se dřív, než udeříš. Třetí a poslední pravidlo. Nejhorší ze všech zrad. Nikdy nesmíš kompromitovat bratrstvo. Jeho smysl je naprosto zřejmý. Tvé akce nás nesmí poškodit. Ani přímo, ani nepřímo. Tvá sebestřednost tam pod Jeruzalemem nás všechny uvedla v nebezpečí. A hůř, přivedla nepřítele až sem k nám. Každého muže, kterého jsme dnes ztratili, jsme ztratili kvůli tobě. Je mi to líto. Skutečně ano. Ale nemohu strpět zrádce. Já nejsem zrádce. Tvé jednání naznačuje něco jiného. A já nemám na výběr. Mír s tebou, Altaire. Přizpůsobujete se mnohem rychleji než ostatní subjekty. Snažím se ho dostat ven. Je tam už příliš dlouho. Ne, ještě ne. Ještě jsme tak daleko od toho, co potřebujeme. Neměli bychom tak riskovat. Co ještě hodina nebo dvě? Proč to neprobrat v konferenčním sále? Dát Desmondovi chvilku na odpočinek. Nevidím nutnost.
Warrene, prosím. Dobře. Že zpochybňujete moji autoritu před zajatcem. Existuje na to jedno slovo. Říká se tomu neukázněnost. A já nejsem spokojena s tím, že se ho snažíte zabít dřív, než budeme mít čas dokončit naši práci. Lucy, to jsem nerozhodl já. Já neurčil termíny. Ale jsem dost inteligentní na to, abych se nehádal s nimi. Chcete skončit jako Leila? Já vím, že ta nehoda všechny vynervovala. A proto nemáme čas na to brát na něj ohledy. Když budete příliš tlačit, nezvládne to. A pak nebudeme mít nic. Zatím nemáme nic. Ale budeme. Musíme si víc věřit. Dobrá. Ale chci, abyste se zamyslela nad tím, jak zlepšit jeho výdrž. Nemůžeme zastavit pokaždé, když se zapotí. Dost na tom, že musíme procházet všechny ty neužitečné vzpomínky. Udělám, co bude v mých silách. Páni, nemohu se ani převléct. Pro dnešek jsme skončili, pane Milesi. Doporučuji, abyste odešel do svého pokoje a odpočinul si. Takže vy jste skutečně zabiják? Jako Altair? Ano a ne. Jak to myslíte? Měl jsem jedním být. Ale utekl jsem z farmy, když mi bylo 16. Farmy? Jasně, tak říkali místu, kde jsem vyrůstal. Farma. Jako masiav hádám. Snad ne tak strašidelná. Malá komunita uprostřed pustiny. Asi 30 lidí, žijících mimo mapy. Proč? Myslel jsem, že mý rodiče jsou jen blázniví hippies. Táta mi vždycky vyprávěl o našich nepřátelích, jak nás hledají, jak se musíme připravit. Nikdo nikdy nepřišel, nic se nikdy nestalo. Proč jste utekl? Nikdy mi nebylo dovoleno opustit pozemek. Vy nevíte, jaké to je být uvězněn na jednom místě, zatímco venku na vás čeká celý svět, který nikdy neuvidíte. Nescházeli vám rodiče? Ne, pokud vím, nebyli to moji rodiče. Byli to mý pěstouni a já byl jejich zajatcem. Třeba vás jen chtěli chránit. Vzhledem k tomu, co všechno se stalo, nevím. Možná měli pravdu. Omlouvám se, nechtěla jsem přivolávat minulost. To je v pořádku. Alespoň mám o čem přemýšlet. Zkuste se trochu vyspat. Zítra nás čeká dlouhý den.
Měl bych ještě jednu otázku. Jistě. Jak mě našli? Chci říct, neviděl jsem jiného zabijáka přes 10 let? Použil jste skutečné jméno? To ne. Až do dneška ne. Kreditní karty? Jen hotovost. Telefon? Není komu volat. Řidičský průkaz? Motocykl. Moje radost. Tak to je ono. Fotografie, otisk palce. Tohle je farmaceutická společnost. Co má Abstergo společného s bezpečnostními orgány? Desmonde, tihle lidé jsou všude. Oni... Omlouvám se, skutečně o tom nemohou mluvit. Nejste unaven? Zatraceně zamknuli dveře.